Zdař, tady je Dooms99.cz a vítám vás u mého dalšího videa The Reward of Tanks na Tank T29. Předem musím na úvod říci, že video, které jsem vydal před časem na YouTube, bylo chybné, bylo tam špatně skonvertované, a tak jsem se rozhodl natočit nové video. Tak, teď se zaměříme na T29, pokud se koukneme na Tech 3, tak je to ta americká linea na T1 Heavy, T20, T2 Medium, M2 Medium, M3 Lee, T1 Heavy, M6 a T29. Tak, když skočíme v té čtyřce, tak to je M3 Lee, když se podíváme na jeho parametry, tak zjistíme, že to je sice střední tank, ale bohužel realita úplně jiná, to, že má v trupu dělo, s tím můžete střílet, ale co ta věž skutečně tam je jenom na okrasu, to z vás dělá skutečně šajtku. Jo, prostě je to strašně špatný tank, protože vás zničí na jednu ránu. Hedzer a všichni vlastně, kdo mají tu houfnici, takže vy si nemůžete nic udělat. Navíc jste velký, máte špatný camo bonus, jste pro artiny na jednu taky ránu a je strašně lehký vás trefit, všude vás prostě vidí, je to strašný. A dělo je celkem nepřesný a lítá to kam chce. Tak, T1 Heavy je pravým opakem asi M3 Lee, je to výborný tank s dobrým pancířem, s výkonem celkem slušným, otáčení tam to trochu vlastně je špatný, ale zase tak na střední úrovni. A je to celkem dobrý tank se spamovadlem vlastně s dělem a je to rovnostranný soupeř KV a Panzeru 4. A vlastně i VK31H, německýmu, tuším, že i britskému Churchillovi. A T34C, ruský. M6 je vlastně tank, teda 6. týru, s vynikajícím dílem 90 mm M3, rozptyl celkem jako německý dělo, parametry, není problém prostě prorazit, bohužel ta průbojnost je celkem na nic, ale dá se to celkem dát. Motor celkem solidní, mobilita taky, naprosto v pohodě, tam pancíř bohužel je trochu horší, ale pokud umíte úhlovat, tak skutečně máte šanci a dostává se právě do T29. T29 je vlastně tank, který je určen předem díky výborné depresi, což mají vlastně všechny z této linie tanci, tak vy jste předurčen k tomu bojovat u kopce nebo na kopci, protože vy jste k tomu předurčen právě díky této depresi. Výborný mantl, což vlastně z vás dělá prakticky nepenetrovatelný zepředu, ten mantl nedá se probít. Myslím si, že takhle sem vás můžou probít. I nahoru jsem se setkával a samozřejmě věžička. U té šeskové věže, když se kouknem, tak ta šesková věž vlastně mi se zdá, že celkem víc dingá. Ta sedmičková věž prostě dingá víc, nevím proč, je to můj subjektivní názor, ale prostě mi se to tak zdálo a zjevilo. Teď se kouknem teda na dělo, které je výborné, penetrace 198 mm, což je vlastně nadprůměrná penetrace. A alpha damage je celkem vyhovující, takže rozdáváte damage, samozřejmě velký, není to sice jako jesko, ale s tou penetrací jste na dobré úrovni. Rychlost teda nabíjení je kolem 8-9, takže taky žádný problém, rozptyl dělá celkem v pohodě. Tady myslím si, že to je celkem nadprůměrné dělo. Co je omezující, je vlastně rychlost T29, která trpí na ten motor. Tedy když to máte v základu, tak máte 720 výkon motoru HPčka, takže jste velice omezen. Já jsem si nejdřív teda odemk pásy,
Potom jsem si koupil motor, potom věž a potom dělo. Tak, potom vlastně, když už si koupíte ten 800 HP, tak dokážete na těch 30 jet, no, nebo na těch 40, takže jste už celkem dosti mobilní. To jsem ještě řekl vlastně k weakspotům. Samozřejmě největší weakspot je tady, zde, sem. Celkem papírovější podvozek, co jsem tak si všiml, ale pokud se naúlujete, tak dokážete dingnout i ISko KVS. A prostě pokud umíte dostatek úhlovat a máte velké štěstí, tak dokážete dingnout. Mně se zdálo, že to celkem i žrali pásy, ten bok, v některých případech, pokud se jedná o velké ráže, pokud se jedná o spamovadla, tak tam to prochází. To je můj prostě zase subjektivní názor, u kterého se prostě každého hráče může lišit. Co se týče, jak dáte to dělo nahoru, tam moc stupňů sice je to docela hodně, ale ne tolik, od který byste to čekali od toho těžkého tanku, jako je například Tigr, že tam to dáte trochu víc, ale myslím si, že je to vyhovující. Otáčení okolem své osy je trochu pomalejší, ale co se dá čekat od heviny, samozřejmě bude pomalejší, ale dá se to přežít, pokud budete hrát rozumně a budete to hrát jako supportní nebo supportní ne, příš jako i tank do té druhé linie. Je to tank skutečně ve druhé linii, protože nebo aspoň bránění, je to tank do druhé linie nebo když se bráníte. Protože jakmile vykouknete s celým tankem, tak prostě vám zabijou řidiče, zničí vás do toho podvozku, tam vás prostřelí. Velikost tohle tanku není nejmenší, se podíváme, já nevím, mám IMX 50-100. Taky hodně velký. No, vidíte, že ta E-stovka není zase tak malá, no, není skoro srovnatelný s E-stovkou. Takže skutečně do vás budou střílet artiny a celkem budou trefovat. Na to si taky dávajte velký problém, velký pozor, protože je to problém. Co se týče ještě té výdrže, je celkem průměru. To tady nemusíme komentovat. Zkrátka vy větší výdrž asi nebudete potřebovat. Není to tak špatný. Matchmaking je tady na solidní úrovni. Už jsem se setkal s daleko horším, takže si můžete zastřílet a budete jaksi vydělávat. Takže i finančně dá se utáhnout líp než, já nevím, třeba Tigr. Nebo Tigr 2 potom, to už je skutečně žrout peněz. Tak já myslím, že jsem asi řekl úplně všechno. Nenapadá mi nic, co to jsem zmykl. Weakspoty, rychlost, všechno, co jsem to. Tak a my se můžeme vrhnout teda na první video. Tak, tady nás to vidělo jako průměrný tanky, jsem se teda v četě, hrajeme Lequil, standardní bitvu, nic co by nasvědčovalo nějaký výjimečnosti té bitvy, prostě normální bitva, kde jsem trochu pochyboval o našem vítězství, ale pochyboval jsem hlavně o inteligenci hráčů, což se nakonec potvrdilo, že ty hráči nebyli až tak inteligentní, jak jsem čekal. Protože se to i potvrdilo, takže jsem měl i důvod plakat kvůli tomu. Takže to bylo opravdu hrozný. Tak, já to teda zrychlím. Jedu samozřejmě tam, kde je kopec, když jsem si byl vědom, že tam je artina. Ale zase jsem měl důvod víc. Nebo měl jsem větší výhodu. A zkrátka, o toto je, ten tank si nemůže dovolit jet do města, protože ho by tam ty vyšší týry sestřely. A nakonec jsem i věděl, že na druhé straně čekají prostě SU určitě tam čekalo, nebo tam budou prostě kempit. Tak jedem standardně ke kopci. Tady Black Price jde za mnou, včetně. Chce mi pomoct, což je samozřejmě rozhodující, že budem držet při sobě a dokážem odolat.
tak standardně, SU zničil Chiffy, což není tak strašný. Standardní bitva, kde prostě tam kempují SU a Ferdinand. Což mi trochu překvapilo, jsem je teda čekal dole. Ale ho, tyhle hráči prostě nejsou tak aktivní, myslím si, že z SU je trochu hloupé jezdit sem. No, Artina minula, Black Price, tady jsem se ho chtěl nějak trefit, ale nadstřelil jsem. Ty rány nějak nelítají úplně přesně, myslím trochu zahýbají v tom, prostě i tady doprava, doleva. I to byla ovšem moje hloupost, tam střílet dokonce moje nepřesnost, takže není co bych vytkl jako tomu teď dělu. Teď je další soukaz, další hloupost, nesmyslnost tam zůstat. A nechat do sebe střílet Ferdinandem SU, proč? Protože oni byli, nebo ten Ferdinand tam byl solidně daný a ta taktika, když prostě schováte vanu, když schováte prostě podvozek, tak jste hůř, daleko hůř penetrovatelný. Vyjel tam Panther 2, což jsem mu nějak chtěl pomoct, ale teď s mojí rychlostí, kdy nemám topový motor, tady ho teda nemám určitě a mu nemůžu pomoct prostě. Tak jsem za. Ale myslím, Black Price zničí SU. Což pro nás bude výhodnější a umožní nás tak oddychnout od těch útoků. Artina zničila jejich Artinu, což nám dává daleko větší výhodu. A prostě standardní bitva, tady chci vystřelit na věžičku, bohužel Black Price byl rychlejší a zase Ferdinand. Naprosto hloupě tam jezdili, protože prostě ten Ferdinand, ten s ním, mojí penetrací se mu nemohl prostřelit. Tam mířil trochu do spodku a prošlo to. Ale taky levé asi nemá moc velkou inteligenci, že jede sem. Ten levé asi moc velkou depresi mít nemůže. Tady dostal Black Price trochu za vyučenou, ale nakonec jsme zvolili taktiku, že my jsme spolu se dorozumívali, takže jsme si řekli přes Skype, že zajedem a necháme ho vykouknout pěkně a Artina si ho možná podá. Teď je právě ukazuju na to, aby střílela Artina, asi tam nemohla střílet, nebo jí tam něco vadilo, tak jsme jeli trochu dozadu. A necháme si ho pořádně to věct a zničit. To se obrazně ukázalo už asi inteligenci toho tanka, že tam jel vůbec. Čekáme a teď jedem do útoku. Chtěl jsem letraknout, co se nepovedlo, ale Artina přesným zásahem zničila léve. Místo se zatím drží, ale postupem času padne, takže jsme si řekli, že Black Price bude bránit Cap a já budu tady koukat. Protože jsem tam viděl, že tam byl Ferdinand a já jsem stále nevěděl, jestli pojede k nám a bude střelit nám dozad, což by bylo inteligentní. Ale takhle se to vůbec nestalo, prostě vůbec nejel, Ferdinand prostě tam stál. Já to můžu takhle zrychlit. Víte, padlo město a já jdu teda šupem na bázi. Black Price vlastně tam odvádí dobrou práci. Nepříteli. A tady se ukáže trochu vlastně té nepřesnosti, když doměřujete a musíte vypálit prostě tak říkajíc od boku. Vidíte, doměřuju a
spadne to vedle. Nebo aspoň částečně, čím jsem se chtěl doměřit, no. Prostě bylo to 50 na 50, buď to padne, nebo to tam padne, nebo ne. Zrovna zrychluji, protože jsem si myslel, že nám někdo pojede dozad. A což se ukázalo, že nám pojede. A standardně jsme si řekli, asi, že Black Price bude bránit Cap a já budu bránit tady nahoře, takže tady mám větší výhodu. Tak jsem stále jako nějak čekal v domění, že kdo pojede. Najednou se viděl, že se pohl tam něco. Že se pohla mrtvolka. Myslím si, že tam někdo určitě bude. A tady AMX se utopil nesmyslně, nevím, co se stalo, jestli ho k nám a spadl do vody, možný to je. Jsem tam furt jako nějak tak koukal a... A teď se tam pohl léve, což mi bylo určitě jasný, že tam někdo pojede, proto jsem tam zamířil a léve výjíždí. Myslím si, že asi byli 100% v chatě, takže nebyli opravdu rozumní tyto hráči, s kterými se proti ním hráli, protože tady to prostě udělat je naprostý nesmysl. Tak já to teda zrychlím. My jsme si furt říkali, máme jít z útoku, když tam vyjede Ferdinand, možná že to kepne, protože ani nikdo z nás není tak rychle, aby se vrátil, kdyby jeli třeba s Arl. Ale když to tady pozastavím, tak vidím, máme Arl, jsem sundal na jednu ránu a Black Price zničí na Žhorna, což z nás vlastně udělá teď útočníky, takže prostě musíme jít dopředu. Vlastně nejdřív jsem chtěl, aby Black Price vlastně byl vzadu, ale najednou jsme se prostě shodli, že prostě má málo HPček, kdybych potkal Ferdinanda, tak ten mě dá na dvě rány, prostě ale nestihnu dřív zabít. Nebo rychle zabít. Teď čekám právě na Black Price, což píšou jeď, tak jeď, ale já jsem to nechtěl uspěchat, protože jsem nechtěl nějak to ještě zdramatizovat. Tak jednoduše prostě jdu do útoku. A teď právě, když to zrychlím, tady se nachází ten Ferdinand, který tady hloupě čeká. Já ji dostanu, já vystřelím samozřejmě do podvozku mu a komunikujeme pořád spolu, protože vím, že kdybych vyjel, tak je po mně, on tam bude čekat. Tak řeknu Black Priceovi, nebo vlastně o to napadne, že vyjede a abychom získali bratry, takže vyjede, dostane ránu, ale já si ho vyžeru. Šup. Nabiju Golda, protože nechtěl nějak kamat a vystřelím. Vlastně bitva. Myslím si, že docela dobrá. Jsme si dali docela dobrý damage. Hlouposti týmu jsme vyhráli. Tak, teď jdem teda na druhou bitvu. Tak tady nás to zase hodilo vlastně na té střední linie. Musím říct si, že tady ještě taky nemá ten topový motor, takže to bude trochu pomalejší bitva, vzhledem k tomu, že to bude i dobře sehraný s týmem. Ale ukáže se tady i trochu vlastně té rychlosti na polizní mapy, že už tím nebudete stíhat, stejně jako ten Blood Price. A to teda trochu zrychlím. Jsem se rozhodl, i když tam byly dvě artiny, už jsem si byl úplně vědom jet sem a ne do města. Tady vlastně jsem to vzal tímto směrem, protože jsem nechtěl jít do palby, či tam byl Jack Tiger. To vlastně, tady bylo AMX naprosto zbytečně, nevím co tam dělalo, asi si zasekl, nebo se chtěl utopit. Ale to není důležitý, důležitý je to teď, tady to rozhodne vlastně osud celý bitvy, kdy vlastně proti ním stojí dvě T29 a jedna T30.
co ty čtyřka, takže máme velkou výhodu. I tady jsem Linko, jak se ukázal i bytelnost. Takže... A dokážu vlastně... No, tady se vlastně ukázalo... Ale zase vidíte, když dokáže jít bytelný, je bytelný i ten podvůzek. Se mi to švihlo úplně zbytečně. To sice nevím kam šla, ale bylo to hodně hozený, takže... No, teď vlastně střílem do té 34-ky, protože jsem ji chtěl zničit, bohužel se tak nestalo. Tady Mozart ujel a teď se to úplně hlo. Teď prostě jedu a ta bitva tady naprosto hloupě. Jedu kamenem, myslím si, že jsem měl lagy. Viděl jsem, že dole tam prorazili a chtěl jsem chránit Artiny. Se mi asi moc nepovedlo, když to tady vlastně jsem furt myslel, že jsem někde ve městě, tak jedu dál. A vlastně tady se ukáže trochu pohyblivosti té 29-ky, kdy jsem všude jaksi pomalej, je to skutečně to prostě 20, 25, ještě ne stopovým motorem, ale tak jedu tak 30 bych jel, což se vlastně je hodně omezující vůči té bitvě. No tady vlastně dvakrát nabůram úplně zbytečně, ale co jsem chtěl vlastně ukázat v této bitvě, že ta mobilita není všechno a bytelnost toho tanku jako, jako podvozek, když pokud umíte uhlovat a hlavně i té věže, že nevím, to dělo je dobrý, že vlastně ta věž je bytelná, pokud mi nestřílí do věžičky, co jsem ukázalo, že mi nestříleli, nevím proč. Si nechtěli minout, ale vyhráli jsme díky týmu, rozumně to rozehrál a rozumně obklíčil nepřítele a tady se prostě nedá nic vytknout. Týmu nedá se nic vytknout Artinám, který dobře stříleli, bohužel to odskákali, což bylo trochu i naší vidou, ale výhra a to je to hlavní. 2 killy, myslím si, že nějaký damage jsem dal. Takže takhle s ní zkrátka hrát s P29-kou. Žádný hurá akce jako do první linie. Tady jsem jel do té první linie, protože jsem byl spolu s osmičkama a byly tam nerovnosti. Ale na pláni nebo na nějaký rovný zemi bych si netrouf, protože by mě hned zničili. Tak já myslím, že jsem řekl o tomhle tanku, všechno si to ještě shrňme. Dobrá deprese, slabší pohyblivost, dobrý dělo. Myslím si, že trochu papírovější podvozek. Weak spot běž, hlavně ta vlastně snižuje ten hlavní úděl tohoto tanku, být na těch kopcích. Další vlastně nevýhoda je ta výška. To je všechno, co vlastně snižuje tomuto tanku jo, nejlepší vlastnosti a to je vlastně být na kopci. Být ve druhé linii, jako supportní tank hrát, když tak jezdit prostě s týmem, nejezdit nikde sám. To je myslím si všechno o tomhle tanku, matchmaking celkem spolehlivý, když tady jsme hráli v chatě a trochu to bylo ovlivněno i tím Black Pricem. Myslím si, že jsem všechno podstatné o tomhle tanku řekl a já se teda těším na další video. Zdravím.